Ahoj, já vás vítám na kanále Létaj co popří. Jsem moc ráda, že jste se na kanál vrátili. A dnešním tématem by byl tip na knížky, jak odnaučit tahání na vodítku. Mám tady zase rychlej tip na dvě knížky, protože se vám video s tipem, jak na přivolání líbilo, tak dělám na téma, jak odnaučit tahat na vodítku, protože to jsou takový dva nejčastější zlozvyky. Pes nepřijde na přivolání, pes tahá na vodítku. Pokud máte tohleto vyřešený, tyhle ty dva cviky nebo tyhle ty dvě chování, máte všechno. Takže jako první knížka Tahání na vodítku od autorky Tury Drugas, tuhle knížku jste tady viděli. Určitě jsem ji zmiňovala v miniseriálku Vodítko jako pupeční šňůra, určitě jsem ji zmiňovala i v těch dvou videích, proč pes tahá na vodítku. Turit je norská cvičitelka a etoložka psů, která vypozorovala, že psy mají svoji řeč a přeložila je do lidské řeči. Takže je to taková superstar v tom psím světě a napsala tuhle tu knížku, jmenuje se Tahání na vodítku, jak mu předcházet a jak ho psa odnaučit. No, divný to spojení, je to teda od nakladatelství Plot. Nakladatelství Plot je český rodinný nakladatelství, který vydává velké množství kynologické literatury a velice kvalitní, takže cokoliv obsah je od Plotu, od nakladatelství Plot, je to špica. Nebojte se toho, ještě vám řeknu jeden malý tip. Nakladatelství Plot má velmi často akce 40% sleva, takže když vychytáte tu akci, budete mít tuhle knížečku s 40% slevou, jinak tahle ta knížečka, myslím, že v akci stojí okolo 100 korun. Takže šup obsahu. Tahle ta knížečka je útlonka, jak vidíte, má nějakých, no to je jedno, 75 stran. Je tady popsaný principy, proč to ten pes dělá, to jsme si říkali teda v tom videu, a pak je tady napsaná metodika Turit, která používá metodiku. Já se přiznám, že tuhle tu metodiku až tak nepoužívám, samozřejmě ty základy té metodiky používám, ale že bych takhle na psa mlaskala, to teda nedělám. Ale zase je to o tom, že každou tu metodiku vy musíte ušít tomu týmu, myslím jako psovi a páníkovi, na míru a musí hlavně ten páníček té metodice věřit. Takže ale myslím si, že pokud nechcete zabřednout do toho tématu a složitě to studovat a nemáte čas studovat nějaký detaily, tak tady to vám jako dost dobře vás dost dobře uvede do té metodiky, dá vám nahlídnout pod sukni, proč ten pejsek tahá. Zároveň je to moje teda odpověď, protože u toho videa, proč pes tahá, tam byl trošku připomínka, že to kouskuju a že lidi dezinformuju, tak prosím vás, nastudujte si to. Ono, kdybych to video chtěla udělat komplexní, tak tohle téma tahání na vodítku je na hodiny, hodiny, hodiny i dny. Dělají se na to celý tábory, jo? Dělají se na to celý webináře, šestidílový, takže a navíc tam máte ten faktor tý proměny, že každý pes a každý pes je úplně jiný, pocházejí z jiného prostředí, je to jiný plemeno, mají jiný ty podmínky k tomu životu, žijou v jiném okolí, takže nastudujte si to a pokud jste fakt fajnšmekři a chtěli byste ještě víc o tom vědět, proč pes tahá na vodítku a jak ho to odnaučit a cíleně pejska naučit nějaký figury u nohy, takový to obcházení, něco podobného, jak už jsem trošku nastínila v těch videích v tom miniseriálku Vodítko jako pupeční šňůra, tak doporučuji tady tu knížku, jak naučit psa, aby netáhl na vodítku od Ralfa Lindnera. Knížka, která už není tak útlá, ale myslím si, že i pro toho začátečníka je srozumitelná. Jo, tady máte třeba i obrázky, výměna před psem, kde máte mít nohy vy, kde má mít nohy ten pejsek, otočky před psem, omezování psa a omezující obrat, a myslím si, že to je super.
Když vlastně se tímhle budete bavit na procházkách, třeba 2x5 minut každý den si trénujete jeden takovejhle obrat. Myslím si, že to vůbec není špatný strávit procházku smysluplnější, než když pes si hraje celou hodinu v psím výběhu nebo si někde sám samostatně čuchá, tak můžete ho i takhle na těch procházkách zabavit, protože lovení zvěře na procházkách je z velké části způsobený tím, že ten pes se nudí a vymýšlí si zábavu. Jo, takže lepší je tomu psovi vymyslet zábavu od vás a trošku mu tu kebuli zaměstnat vašima požadavkama, než on si tu zábavu vymyslí sám. Jo, takže tady máte třeba i vysvětleno škubání vodítkem z našeho pohledu, úspěšné škubání vodítkem, jak by to mělo vypadat, abyste byli úspěšní. Jo? Myslím si, že tady jsou i rozepsané ty jednotlivé cvičební metody, protože jak odnaučit psa tahání na vodítku, máme hodně různých metod, hodně různých stylů. Zase říkám, je to potřeba dělat dobře a napasovat tu metodiku na ten konkrétní tým, protože když tomu ten člověk nebude věřit, bude nejistý, ten pes to ucítí a všechno půjde vnímeč, takže to není až tak o té metodice jako takový, ale je to o tom, aby ten psovod to dělal správně a věřil tomu. Děcka, protože jo, sousede se psa. Protože když to ten psovod dělat nebude, tak ani ten pes se to nenaučí. Jo? Samozřejmě, jak se říká, že všechny cesty vedou do Říma, tak tady to je pravda, je prostě potřeba vybrat to, co vám a vašemu pejskovi bude sedět podle toho vašeho komunikačního stylu. Tak jo, to asi nebude krátký tip. Děkuji moc za pozornost, jsem moc ráda, že jste dokoukali až do konce. A pokud se vám video líbilo, tak poprosím o palec nahoru. Pokud byste chtěli dostávat upozornění o nových videích, tak zaškrtnout odběr, uděláte mi tím velikánskou radost. A jako tradičně, mějte se rádi, bavte se se svým psem a někdy zase ahoj.